Pro mě Abu přišla v období, kdy možná osobně by to stejně bylo takové jako zlomové životní období. Na Abu jsem se vlastně těšil nějak jako celou střední školu. Trvalo mi to ještě 2 nebo 3 roky, než jsem byl na ní přijat a nastoupil jsem do ročníku, který se pro mě jako profesně i osobně stal vlastně jako klíčovým. Ve stejném ročníku studovala Eva Koťátková. A opravdu mám pocit, že jsem jako přišel na Avu jako trošku jiný Dominik, než když jsem z ní odcházel. Dal by to odpovídat velmi dlouze, jaký byl pro mě nejdůležitější přínos během studií, protože opravdu jako ty studia mě totálně vlastně jako ovlivnily nebo přišly v době, jak jsem říkal, který mě jakoby nejvíc jako formovalo do budoucna. A vlastně dá se říct, že mě ovlivňovaly i ty dobré věci, které na Avu se tehdy nabízely, ale i ty špatné, které jsem měl pocit, že pokulhávají a byly do velké míry pro mě jako inspirativní, abych hledal nějaký jako jiný alternativní anebo aspoň jakoby obměněný modely dozvídání se a jakoby přemýšlení o tom, co umění může všechno, jakou může mít působnost, co by mohlo říct. Taky je pravda, asi se to v té odpovědi očekává, co jsem postrádal na Avu, že jsem měl pocit, že ta škola v mnohem pokulhává s tím, co všechno může nabízet a co třeba nabízí jako umělecký prostředí mimo vzdělávací instituce. To se netýkalo jenom Avu, ale Avu logicky pro mě a třeba okruh mých jako blízkých byla důležitá a vlastně nejpodstatnější k řešení. Takže úplně jakoby pro jednotlivce studenta vím, že ke konci studia jsem velmi trpěl tím, že vlastně možná jakoby nabídka teoretických předmětů nebo vůbec jakoby škála interakce v té škole není taková, jaká by určitě pro tenhle obor měla být. No, ale určitě si nemůžu stěžovat na ty věci, které mi chyběly, protože mě motivovaly. No. Tak po škole to je asi otázka, která je nejklíčovější jako, a spolu zodpovídáme za ní všichni, kteří jsme i po škole, nejenom Aničko, nejenom ty, kteří jako čerstvě vystupují, ale já jsem měl jako vlastně většinou štěstí, jo, na to, co jsem zažíval po škole. A nemůžu říct, nebo nemám návod, jak fungovat po škole. Já myslím, že člověk by měl jako během školy studovat s maximálně jako otevřenou myslí a očima, tak aby ten přechod po školu byl přirozený a jsem rád, že vlastně ty instituce jdou víc a víc na ruku tomu, co se děje po škole. Jako z logiky věci pořád budou něčím jakoby pozadu a možná nějaký jakoby archaický. A tak uděláme efekt pro kameru. Tak myslím, že jako pro absolventy a absolventky jako do velké míry jsou si zodpovědní jako sami za to, co se po škole čeká. No a myslím, že pořád vlastně je důležitá jako otevřená diskuze všech jako zúčastněných na tom, aby to zlepšovalo. Jako pro mě už to byla jako po škole jako zodpovědná práce, že jako možná po té škole přibyla i jenom ta vrstva té jako zodpovědnosti, že mě vlastně už nic nekryje, že nedostanu automaticky během klauzu reflexy, že to až tolik nemůžu pokazit, byť to riskování a to pokaždění těch věcí jako je, myslím, přínosný, tak tam přibyla nějaká jako zodpovědnost, ale mě ty věci bavily stejně tak ve škole jako po škole a nevím, možná byla nějaká jako šťastný období, že jsem se tolik netrápil a vlastně docela jsem jako pracoval. Pracoval jsem i jako na obživě, což čeká jako možná 100% jako absolventů, absolventek. Ale zároveň jsem pracoval jako na práci, která mě dávala smysl. No. Já jsem si vlastně přivydělával jako pedagog už rovnou po studiu. Takže jsem si užíval nejen ten honorář, ale užíval jsem si i to školní prostředí, který je možná pro ty umělce, jako jsem já, takový jako motivační k té nějaké jako kritické reflexi, která se děje a nějaký formativní. Takže přiznávám, že tohle pro mě byla jakoby výhoda i ekonomicky, i tvůrčím způsobem, zároveň jako brzda by někdo jiný řekl, protože občas jsem dělal nějakou práci mimo školu, která jako strádala tou školou. Ale myslím, že se to je opravdu si jako na obzvlášť jako na první léta, třeba prvních 5-7 let po škole nemůžu stěžovat a jsem za ně hrozně rád. A myslím, že i ta škola na tom má zásluhu.